No, začátek byl dobrý. Švence, rozumíš? Je to opravdu kádr, rozumíš? Tak ten spraví ledničku, auťák, no na co si vzpomeneš? Ten už byl dvakrát v novinách. Václav, pro cizí, jenom Václav. Tak promiň, no. Ten pamatuje lepší časy už. A jedem, říkal. Víc jsme jeli. No, oprdel, Alda.
plod šílence! Debilní paskvil! Co dřív sedláčkovi trvali žně 6 neděl i 2 měsíce. My máme sklizíno spolí za 14 a někdy dokonce za 12 dní.